i tu nejšílenější věc, kterou udělal. Protože láska je osudový skok. A někdy prostě skočit musíte. Že ano? Páni, tak já vám do toho taky na vteřinu skočím. Děkuji vám oběma. Takže dneska jsme tu měli knihu Mám toho až po krk a neb, jaké to opravdu je být těhotná. Pro více informací navštivte naše stránky vista.com. Ještě poslední věc, Niku. Víte, že jste roztomilej? Ne. Ne, neví, on to neví. Dobře, děkuji mnohokrát, děkuji. Jo. Můžu vás vyrušit, prosím? Víte co? Produkční mi právě řekl, že si na vaši knížku kliklo už přes 100 000 lidí. Jo, vážně. To je fantastický. Jo, to je. Díky, Claire. Já taky děkuju. Ahoj. Děkuju. To je to nejmenší. Jak jsem řekla, nevím, jak bych ti za to všechno poděkovala. Za co všechno? Za společnou práci, za společné zážitky a vůbec za všechno kolem. To není třeba. Vydali jsme spolu skvělou knížku a můžeme vydat další. Chtěla bys do toho jít? Ano, ano, chtěla. O 2 roky později. Nedáš si něco na chuť? Díky, Gregu. Trochu mě děsí, že ví o tvých střevech víc než já. Ale možná je to dobře. Jestli jsem to dobře načasoval, mělo by to přijít tak za 10, 9, 8, 7... jen o 6 sekund dřív. O co jsem přišla? Zatím je to každou půl hodinu. Dobrý. Jsi v pořádku? Jo. Tento mimino vyprdneš za 90 minut. To by měli okamžitě vyrazit. Moje řeč. Nikdo nikam nepojede. Doktor řekl, že máme počkat, dokud to nebude každý 15. Dobrý? Počkat, to mi nesedí. To fakt To mi pojď. nesedí. To nebylo dobrý. Ježíši Kriste, ona rodí teď? Ne. Co budeme dělat? Co budeme sakra dělat? Pozor! Naměření Abgarského moje miminko dostalo 10, ale tvoje miminko na tom bude taky dobře. Viděla bych to tak na 7 nebo na 8. Jestli to bude kluk, můžeš ho klidně pojmenovat. Zapomněli jsme A ještě říkají, co jméno. si píchnout epidurál. Nepodělejte to vy dva.